Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z DLC Call of the Beastmen. Přišli jsme o řeštící stádo a... Aj Kazrak stesk, má stesk po řeštícím stádu. No je to samozřejmě škoda. To, nevím no, to stádo mizí tak nějak zvláštně, přitom mám ještě stále 98... Stále 98 zuřivost a to stádo zmizelo. Nějak to nechápu. Protože to stádo by mělo být spojené s tím hlavním hrdinou, ze kterého vzešlo, což je tohle. Proto taky má stesk po vřeštícím stádu. Jediný dva vlastně, jakoby jediné dvě možnosti, které by dávaly smysl, proč to vřeštící stádo už není, je, že za A má omezenou dobu trvání, což je zvláštní, přičemž u zelenokošců to tak není, že jo? A nebo za B, všechny naše armády, všichni naši hrdinové, musí mít nad 80. Což neplatí v případě Malagora, ten má 79. Ovšem těch 79 získal až potom. Takže je to zase nějaký divný. Nevím. Každopádně pojďme si tady postavit něco, já jsem koukal, že bychom si mohli postavit pláně spálených trav a konečně vycvičit nějaký ty centigory. Já bych je neměl mít, tady nejsou, takže postavíme u Malagora, aby měl taky nějaký jezdectvo. Ještě jsem si říkal, že jo, ty Razorgory, no, Razorgory nebo centigory, ty jsou, těch je míň, mají menší zdraví, mají nulovou obranu, jedna obrana, zbroj, mají větší zbroj, útok zblízka 24, útok zblízka 20, bonus začlení útok 40, 46, síla zbraní 61, 36 jenom, to stojí 2700, výhoda proti pěchotě. A tohle má ještě vysoká rychlost, štít, předsunuté postavení. Tohle je taková klasická jízda. Tohle je už taková, si myslím, special jízda. Pak je tam teda ten vůz. Dáme si centigory. Postavíme si centigory a bude. Zbytek necháme tak, jak je. A počkáme ještě, protože mám takový pocit, že se nám staví jasně minotauři. Dobře. Jo, a ještě bychom si mohli pojmenovat, protože tady je... pro psychaosu démoničtí pesani. Takže takhle. A Kazrakova stráž někdo. Chtěl někoho pojmenovat. Vždycky si prosím pěkně říkejte, koho chcete pojmenovat. Jo? Já vám jinak budu dávat v obyčejný úgory, ne? Dáme tady tohle. Kazrakova, píše se ne? Kazrak, jo, píše se Kazrakova. Stráž. Dobře. Tak, výborně, to bychom měli. Tak, a naše další putování půjde kam? Asi na Roše. Roše, tady se nachází teda armáda Bernharda Hargigera, kterou brzy zničíme. Jediný, co mi štve, je, že mi to bude muset celé obejít, abychom se dostali na Brokel. Možná horem to půjde, i když tady to nevypadá, že by to šlo. Tady možná nějaká stezka, ale asi ne. Uvidíme, jak to tam půjde, každopádně Roše musíme zničit. A dáme si teda konec. Hád mám. Náklady na stavbu budov hordy mě spatná... teď otázka, jak ho stylizovat. Zdali pak jakoby bojovýho agenta, což si myslím, že jo. Já bych ho rád. Dáme ho na bojovýho. Já ty agenty na té mapě moc nemusím, takže to dáme na bojovýho. Bude bojovat hlavně. Bude mít magii nějakou. Koukám, že se... Chtějí s námi mluvit? Vyhlásit válku. Tato frakce ti vyhlásila válku. Kmen z Černé jámy. Oni mi vyhlásili válku. Proč mi vyhlášují válku? Co pak jsem jim něco udělal? OK? OK? Dobře.
Dobře, to bude zajímavý, protože my je přepadneme zřejmě brzy. A nebo jim dobijeme černou jámu. To je taky dost dobře možný. No, tak teď můžeme vybírat, co vlastně uděláme. Teoreticky bychom mohli... No, já je chci přepadnout, protože přepadení nám jaksi zaručuje, že vyhrajeme. Černá jáma, jaké to má opevnění? Šajt, docela velký opevnění. Hlavně ty troly tam má. Že bychom se do toho pustili? Tam nedojdeme, ani kdybychom se... Hele, víte co, my možná se vydáme na... My budeme plenit, my budeme dělat nájezdy, protože potřebujeme trošku, minus 946 je docela echy. A máme něco, s čím bychom mohli vylepšit naši ekonomickou situaci? Nemáme, co? No máme tohle, což stojí 5500, což bychom byli na mizině a to nás nezachrání, takže tak. Teďka otázka, jak to tady udělat? Každopádně půjdeme na hranici sem. Budeme nájezdovat, budeme dělat nájezd, ale... Třeba ten Rence z... Ren zautočí na něj a tím pádem nás zbaví Ulrikova tady přívržence. My bychom tady mohli dělat nájezd. Jde o to, že budou ale odkrytý ty tábory. Počkej, jak je ten druhej? Ten už není ve skrytým. Ten tam nedojde, ale... Nájezd může dělat maximálně tak tady. Ten je nějaký pomalej strašně, to je hrozný. A no, necháme ho takhle. A ty půjdeš sem. Což by nám mělo zaručit 307, to není... Nějak zázračný, ale je to lepší než nic. Armády jsou u sebe, to znamená, pokud se na nás někdo rozhodne zautočit, jakože tahle slabá armáda, to musíme přepadnout. Jsem zvědavý, jestli on jde tam. Tohle to bude větší problém. Ale teoreticky možná bychom tam mohli, jak mi někdo radil v komentářích, rozšířit tu nákazu chaosu takovým způsobem, že by vznikla vzpoura, že by vznikly armády chaosu a postarali by se to o to za nás. To by taky nebylo vůbec špatný. Dobrý, uvidíme, co udělají zelenokošci a co udělají tady Ulrikovi přívrženci. Nic neudělali, to znamená, že my asi budeme muset zautočit. Co to on, to je kanci. Tady se dá jít, výborně, Isenbutel, a tady je Vincent, jak to oni, ale ty, refuse, Isenbutel a Schwarzmarkt, ten je až tady, OK, takže tady je další provincie, Vincent, Gorsel, a Dainz, to bude někde tady schovaný. Já bych docela rád i teďka nájezdoval. I když to nájezdování nám moc nepomůže, protože stejně jsme v mínusu. Kdybychom z toho měli nějaký příjem, tak by to bylo lepší, ale my máme furt mínus 374, což není dobrý. Což není vůbec dobrý. Takže my hold budeme muset, jsou tady hradby? To ví, že tady nejsou hradby. Ještě výborný. Kdo zautočí jako první? Kazrak asi zautočí jako první. Co? Samozřejmě. Schválně, jestli v tom postavení nájezdnickém se může Malagor přidat. Evidentně asi jo. Tak jo. Tak jdem na to. Tak jdem na to. Kdo to tady bude bránit? Ale to nebude zase tak blbá bitva. Sice bychom měli vyhrát, teda jasně. Vypadá to, že se přidává, což je super. Tady máme praporce. Přitání, blablabla. Pasivní schopnost standarda z houby lidstva, přiřazená jednotka. Účinky minus 4 velení, kletba plošná, okamžitě ovlivní cíle v dané oblasti, ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu. Dobře, už jsem si říkal, že to bude ovlivňovat sebe.
dáme to asi nějakým obyčejným Ungorům. Ty jsou takový čelní jednotky. Velitelská schopnosti plus 5 přirozená jednotka. Ale to bychom mohli dát zase Ungorům. A tohle je to útok zblízka. To dáme tady smečce gorů. Tak. Co je vůbec to obklíč? Místo přímého útoku můžeš sídlo obklíčit ze všech stran a počkat, až nepřítel vyhladoví. A jasně, to bychom čekali kola, to je zbytečný teďka. Bychom mohli někdy zkusit teoreticky. Můžu ještě nějaký... Ne, nemůžu, dobře. Otázka, jakou to má výhodu oproti normálním klasickému zničení. No možná samozřejmě výhoda je, že nepřijdete o jednotky. To je jasný. Ale... Je to časově, bude to časově náročnější, že jo? Bude to trvat docela dost kol asi, než, to vyhleda, než vyhladovíte ty nepřátelé. A stejně asi nezabijete všechny, respektive možná to bude tak, že oni na vás pak jako ze zoufalství zautočí sami. To je taky možný. On tam má ty rytíře a má tam hrdiny 3, což je docela problém. Má tam jízdu. To je docela dost jízdy. Bohužel my nejdeme v přepadu, takže to bude trošku zajímavý. My máme akorát lehkou jízdu, lehká jízda, no vidíte, koho pošleme proti těm rytířům říškem? Šajt. Musím asi Ungory se štítama. 21 je dobrý. 21 je dobrý. A tady nám přijdou posily. Malagor. Ne, počkej. Jednookého. No. Jednoký. My jsme jednoký. Tam je Malagor. Malagorovy jednotky tam přijdou. Naše bestie tady. Je super. Paráda, paráda, paráda. Kam je můžeme? Můžeme je... Koho můžeme předsunout? Jenom psi. Psi a střelce. Psi a střelce. OK. A Minotaury asi těžko, že jo? Tyhle taky těžko. A Ungory. A gory. Že bychom poslali jenom Ungory a Minotaury do čelního útoku a zbytek armády poslali tady z boku. Přičemž přijde tady armáda z boku. Sice se mi nechce úplně dělit takhle sílu. Střed bude tvořen jednotkami se štíty. Ah. Si říkám, jestli to tvořit se štíty. Ale asi jo, asi to dáme se štíty. Oni má jízdu a ta jízda by mohla jít po křídlech, což by nebylo takový jako zrovna nejpříjemnější. No, to pak upravíme všechno. Tak, představíme si tady naši... To jako tohle, kdyby se otevřelo pak. A vběhli tam ty minotauři. Jo, super. Půjde s nima do boje Khazad-dûm. A ostatní. Ostatní půjdou do boje tudy. A já nemůžu dát sem, že? Nebo můžu dát sem? Nemůžu, můžu dát sem. OK. Ečkej, tady dáme. Tyhle 3 regimenty. Tyhle 2 regimenty. Možná bychom mohli dát takhle. A... No, můžeme dát rovnou takhle. Takhle. A falkou smečku společně s démonickýma pesanama dát semhle. Výborně. Vy hoši musíte přežít dostatečně dlouho. Aby se tam dostala tamhle ta... Tak, respektive to asi zapauzujeme úplně. On se tady přizpůsobil. Což znamená, že na nás tady jdou pistolníci. A tady má jízdu hlavně.
A tady má další jízdu. On je tvořen hlavně jízdou. On musí mít někde skrytou ještě armádu. Nebo jemu přijdou taky posily, ne? Měli by mu přijít posily. Těžko říct. Špádně. Ne, to jsem udělal docela blbě. Protože jsem to chtěl udělat... takhle. Ještě, že to máme zapouzovaný. Počkej, počkej. No výborně. Aha. Ono se to ruší. Když to chci otočit, tak se ten příkaz ruší. Nevadí, uděláme to takhle. Uděláme to takhle. Lehká jízda půjde dozadu. Vy se pomaličku, polehoučku vydáte dopředu. Ale pomaličku. A my očekáváme příchod Malagora. Tady je Malagor. Malagorova armáda. Oh. Bestie, kam až oko dohlédne. Tak. Já myslím, že to můžeme vyslat asi jako jeden velký voj. Vy hoši se držte zpátky, protože vy se můžete rozeběhnout a vás nechci přijít. Tak. Jak se nám tam Parchant tady rotuje? Ne, rotuje nějak, dobře. Hlavní voj se zastavil. Asi necháme zaútočit Malagora jako prvního. Proč Malagor nejde vůbec? Ten hlavní, koho tady potřebuju. Možná vyšleme kouzlo nějaký. Čkej. Ungoři, dopředu! Ještě dopředějc. Tak. Smečka gorů a křídla. Střelci. Minotauři na pravé křídlo. Výborně. Nemáme zbytek. Tady máme. To je naše pěchota. Pěchota. To vezme normálně asi. Tak. Výborně, posuneme dopředu. Pomaličku, polehoučku. A počkáme, až zautočí Malagor. Malagor se sešle kouzla, kde má katagenezi. To je takhle, počkejte, tak krátká vzdálenost. Cíl 100 metrů. Obej. Nic, asi zautočíme. A možná ještě se posuneme a pak až vydáme příkaz k útoku. Se přesuneme trošku rychleji. Aby tam nešel jak se zelenokošcem a ten šaman sám. Bylo docela blbé. Bylo docela hodně blbé. Naše armády postupují. Tak, výborně. Což znamená, že vy, pánové, se můžete rozeběhnout. Vy se můžete taky rozeběhnout. A uděláme to asi následovně. Všechno to zalokujeme. Tak.
Tak, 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 tak. A tady musí mít přece ještě nějaký skrytý jednotky, ale mi neříkej, že tohle je všechno, co tady má. To přece není možný. I toho tam bylo víc. Počkej. Akle, akle, akle. Čtyřka. Pošleme všechno normálně do útoku. Jo, dobrý. Asi jo. Kazerak si poradí s tímhle šéfem. A můžeme to od to. Pesani Turima. Pesani Turima. Tady necháme pěchotu ještě v záloze. Chvíli. Sakryš. Katageneze. Katageneze. Kde máme našeho Kazeraka? Teda Malagora. Pár kouzel sešleme. A... Eu. Myslím, že jsme dostatečně hezky skřípli. Ze všech stran. Ještě bychom mohli trošku přidat. Kde máme naše jezdce? Tady. Naše pesánky. Trošku to tam schytávají. Minotauři se hezky přesunou. Výborně. Oh, to je krásný cíl tamhle. Kazerak dává na budku jejich hrdinovi, výborně. A ne, sem. A zautočíte tady dozadu. Těmhle s těm. Hrozný masakry. Hrozný masakry. Pojď sem, Kazeraku. Tady nahoře to vypadá, ale jsou ty pistolníci, ty nám dávají zabrat, protože můžou ustupovat a střílet zároveň, což není dobrý. Vy se rozeběhnete proti ním, vy se můžete rozeběhnout proti ním, vy pokračujte v lovu a Kazrak by mohl zautočit sem. Ty bys mohl třeba zkusit tohle, to jsem ještě neskoušel, tohle kouzlo, a to je docela krátká vzdálenost. Vítězství, ale já to chci zkusit ještě. Pal. Ou. Zajímavé. Dobrý. Oni brání, takže to je jedno. Nemusíme dodělávat. Každého. Jaký ztráty? Pod 300. To je dobrý. Výborně. Výborně. Srovnat ze zemí a znesvětit růst hordy. Nákaza chaosu. Potřebujeme penízky. Asi. Co? Potřebujeme vylepšovat trošku. Vylepšovat, stavět. Ta nákaza chaosu je tady docela špatná, ale my si tady na chvilku usadíme v té provincii, protože je tam ještě docela dost sídel, takže ona se zvedne. Dobrý. Mám peníze. Skvěle. Skvěle, skvěle, skvěle. No a hnedka další cíl je tady Istanbul. To je krásný.
je krásný. My možná se posuneme lehce, abychom se mohli dát do skrytého tábora. Oh, sakryš. Kazarak už se hýbat nemůže, dobře bojoval, to je jasný. Tak nebudem se, já se potřebuji dát do skrytého tábora, já se potřebuji vyléčit. Dám se do skrytého, když jsem do skrytého tábora, tak ale oni mě to, oni kdyby zautočil na Kazaraka, tak oni nejsou dostatečně blízko, že? Ne, nebudem to riskovat, zbytečný risk, který by se nemusel vyplatit. Tak, já jsem tady něco chtěl, tohle to smyčka, jasně, pro Kazaraka, vylepšíme mu jednotky. Tohle je taky, to je výborný tohle, musíme dodělat, dokončíme to. Tak, a Malagora, u něj to asi taky dokončíme, výborně. Konec. Agent tady něco se ještě pokouší. Činnost nepřátelského hrdiny, neúspěch. Útok na jednotky. Našeho agenta asi přiřadíme ke Kazrakovi. Aby měl nějaký taky kouzla. Tak, výborně. Výborně. A my se pomaličku přesuneme. Tady je takový průsmyk. Počkej, půjdeme pomaličku, protože tady by měly být stále někde ty orci. Zelený kůže. Ježiška, zrak je nějaký pomalej, proč je tak pomalej? Musíme vrátit trošku s Malagorem. A dáme se do skrytého tábora. Potřebujeme totiž doplnit stavy. Máme toho málo. Nebo málo, utrpěli jsme lehčí poranění, zvlášť tady Falkova smečka. A lovci lidí. Lovci lidí to schytali. Dobrý. Počkej, ale lovci lidí to bude trvat dlouho, než mi je. 7 tahů. To nevím, jestli vás budu. Nemůžu verbovat jednotky, mám jednotek máme dost. Leda, že bych nějaký zrušil jednotky. Naverboval jiný jednotky. To je jediná možnost. Ale to je zbytečný, protože oni jsou vycvičený už, mají zkušenosti, proč je rušit. Tak. Že bychom. Můžeme totiž. Máme 6 přebytek obyvatelstva. Krvavé doupě. Co můžeme u Kazraka? U Kazraka můžeme na Bestigory. Že jo? No jasně, na Bestigory. Nebo na tyhle už. Nebo můžeme postavit něco novýho. A tím něčím novým je hora masa. Případně hromada čepelí. Co je tady dál? 13 800. Případně 5. Případně tohle. To co? Tohle to by bylo sice... počkej, náklady na udržování. Ono nám to slevní ještě. Ono nejen, že nám to umožní verbovat ty jednotky, ale ono to sníží náklady na už, co máme jednotky, na Ungory a Gory. To není blbý. Tak jo, tady to vyjedem do maxima. A uvidíme, máme 884, uvidíme, o kolik nám to sníží. 884, jsem zvědav. Člověkobíjíci, výborně, co to dělalo, už si nepamatuju. Útok zblízka pro Ungor a Gor, no tyž, to je krásný. Vůdce smečky, ve smečce platí pouze právo silnějšího hloupa, ale obdivuhodně odvážná bestie tě vyzvá. Jo, jasně, klasika, takže odříznout roh, máme 10 velení, bestiální zuřivost plus... Zuřivost máme docela slušnou. Co? Máme velení. Zabít ho. Ale to jsou ti. To jsou zelenokošci tady. Dáme velení.
Ty kráso, ten to schytal, ale brutálně to schytal. Ale teda neskutečně brutálně to schytal. Tohle bych potřeboval. Tohle bych potřeboval, kolik máme peněz. A sakra. Jo, takže kolik jsem říkal, že 844, takže 32 zlaťáků. To moc není. Budeme ještě se držet dále v tom skrytém táboře, nebo zaútočíme na Isenbutel? Zaútočíme na Isenbutel. A my zaútočíme asi okamžitě. Přičemž Malagor bude podpora opět a Kazrak bude útočit. To je tak rozhodný, že to nemá cenu bojovat, takže automatika. 50 nepřátel, 50 jsme ztratili, to není tak blbý úplně. A teď si říkám peníze nebo tu hordu, peníze nebo hordu. Zdejší oblast, no co je zdejší oblast? To mě zajímá. Zdejší oblast je ta oblast kolem tohohle sídla, protože tam je mi to jedno, jestli tam bude. Jo, tam už fakt na tom nezáleží, jestli tam bude nákaza nebo ne. Opravdu jako, protože tam už nic nebude. A nebo celá ta provincie, to by tam bylo napsáno celá provincie, takže jdeme. Peníze, vždycky peníze. Jo, on má tady armádu, on to rozdělil. OK, no a blížíme se na Schwarzmarkt. My se samozřejmě ale prvé asi utkáme tady s kmenem s Černéjámi. Se zelené košci, přepadneme. Si nám neutečou. No a pak se vydáme tady na Schwarzmarkt. To je krásný, blížíme se tady ke konci. To je, v podstatě tady končí území Ulrikových, to je hlavní město teďka asi, že? Minimálně, počkej. Jo, je to hlavní město. Takže dobydeme hlavní město. A tam je docela slabá armáda, tak to je výborný. Ale to všechno bude až v příštím. Říští vzbouřenci v Brokelu. My to tady můžeme vzít ještě do Brokelu možná. I když můžeme nechat Brokel na pospas vzbouřencům, ty nás netrápěj. To ať si s tím poradí. A tady, počkej, tady ještě Sunderberg. Tady toho ještě je. Máme práce ještě dost. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a Call of the Beastmen. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.